Tak se sklidněte, prosím vám. Toto není hra k jídlu, to je kulturní představení, na který jsem velmi dobře placen tady. Já taky vyžaduju od vás pozornost, protože by potom bylo nespravedlivý či panu majiteli tohoto hezkého podniku. A zahraju vám dvě písničky, to vydržíte. A to budou obě o převtělování. Protože jsem se inspiroval tady těmi obrazy a tu atmosféru, která je lehce humorná, lehce děsivá. A i to převtělování je lehce humorné, lehce jaksi veselé, teda děsivé. Já vám teď zahraju první starou píseň o převtělování a pak jednu z letošního roku. Ta stará píseň o převtělování vznikla, když jsem kdysi bral stopaře do auta a on se na mě podíval, já jsem měl trabanta tenkrát ještě. A podíval se na mě a řekl, že je buddhista. A jsem v životě nevěděl žádného buddhistu, tak jsem říkal, no to je teda zajímavé, co to jako znamená, nechte toho focení už takový. A co to jako znamená? A on říkal, no my buddhisti máme víc životu. A tak jsem tak na něj koukal, že to máte dobrý. A on říkal, no my máme víc životu, my se vždycky převtělíme do nějakého dalšího života, pak umřeme, převtělíme se, prostě jako sranda. A pak se podíval na mě a říkal, no a vy ateisti umřete a nic. A to mi úplně sebralo. Tak jsem říkal, to máte teda dobrý. A on říkal, hele, zase to dobrý to není. Protože on byl buddhista a zároveň byl taky Čech. A Češi, jak známo, nejsou nikdy spokojení. Tak říká, my se musíme slušně chovat. To je jako nevýhoda těžká. Protože my, když se slušně chováme, tak jsme v tom příštím životě něco dobrýho, třeba dobrý zvíře nějaký nebo člověk. Zatímco vy ateisti, vy se můžete chovat jak chcete, protože je to stejně jedno. A tím mě úplně odrovnal. Tak jsem napsal tu píseň, abych se z toho dostal. Myslím, že se jmenuje Nový příštím životě. A tam mám takový, to bylo ještě za starých časů, jo, takže tam mám narážky na vládu. Jo? Jste viděli. Já jsem to dřív moc nehrál, teď to hraju furt, abyste viděli, jak jsem byl statečný. Na vás upozorním, až bude ta narážka na vládu, protože to tak statečný jsem nebyl, oni jsou trochu maskovaný. Jo? A jeden, jo? V mým příštím životě byl bych nejradši hroch, to kdybych mohl, je to tak pohodlný. V mým příštím životě klidně bych to bahna kles, tak jako dnes, to je právě ta narážka na vládu, a navíc bez poskvrny. V mým příštím životě refrén, hroch. Pozor, druhá depresivní sloka. V mým příštím životě, co ale když budu myš, to by byl kříž, no to by byla krize. V mým příštím životě, kolem je pasti a děs, tak jako dnes, zase narážka na vládu, navíc bez televize. Nejbližší až rád suchou vánočku, to by byl život pro kočku. Teď to bude úplně těm obrazům, tahle ta písnička, dejte to, ať to nehouká. Úplně těm obrazům. To bude písnička, která vznikla v loňském roce z takového stařeckého zoufalství. Mého stařeckého zoufalství. Chodil jsem, vy to nemáte tady v takové malé městě, se to tak určitě není, ale u nás v tom velkém městě tam, nebudu vám říkat ve kterém, tam to je, vidíte, když muž mého jaksi věku, přezření a vůbec jde dopoledne do města, tak potkává samý ženský se psy. Mají psy prostě. Na ty psy se tvářejí, milujou ty psy, hladějí ty psy, škrábou pod krkem, říkají něžná slova a člověka si nevšimnou. Což mě velmi uráží a napsal jsem proti tomu takovou protestní, velmi drsnou píseň, která se jmenuje Ani SMS. Je to zase po převtělování a potom už se plynule dostanete do toho, do té vernisáže a slovo budou mít výtvarníci a další hvězdy večera. Takže pozor
ani SMS. Harry už 3 týdny nepsal, nejspíš se proměnil ve psa. Harry už 3 týdny nepsal, nejspíš se proměnil ve psa. Harry už 3 týdny neposlal nic, ani SMS. Ani SMS. Harry je pes. A posled přišla ta zpráva, že už to všechno vzdává. Naposled přišla ta zpráva, že už to všechno vzdává. Že už mu ani ta nejlepší káva bez lásky. Mastné od uzenky, čumáčky bílé od cukřenky, kožíšky, rtíky od prsenky. Že žádná z nich nikdy nezaloží spolek na ochranu stárnoucí pánů, polipkem na pleši nepotěší, neřekne podej bac, nezamelí lehni ani trocha něhy, už nečeká na člověka. Nejspíš se proměnil ve psa. Tak teď, když 3 týdny nepsal, nejspíš se proměnil ve psa. Harry už sotva kdy něco pošle, ani SMS, ani SMS. Harry je pes. Harry, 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 Harry je pes. Harry, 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 Harry je pes. Proč tento člověk bude figurantem v našem
programu, v našem úvodu, vám vysvětlím. Je to proto, že jsme zjistili, že zde, na tomto území, probíhá jakýsi podivný pokus. Ten pokus spočívá v tom spojit to nejhorší z kapitalismu s tím nejhorším ze socialismu. Nevím, jestli se vydařil, nicméně zdá se nám všem, jako by to skutečně začalo fungovat. To fungování spočívá v defungování. Vyvinul se zde zvláštní archetyp, který už popsal král Hugo, respektive Alfred Jarry, ve formě krále Ubu. A z krále Ubu a matky Ubu se zrodili královicové Ubu. Tito se rozmnožili a úroda, kterou dnes sklízíme, spočívá v tom, že tito lidé vlastně zapravili tuto úrodnou kotlinu a výsledkem je nedočernost, kantivost, nedosycenost. Pokud to spojíme s deprivací, která zde byla od nepaměti, tak zde vzniká určitý archetyp člověka, který je v lidských dějinách jaksi přeturčen k tomu, aby ovládal zemi. Jestliže Friedrich Nietzsche hovořil o tom, že přijde na člověk, mýlil se. Musíme říct si, mýlil se, protože přišel po člověk. Přišel po člověk a ovládal celou situaci. Po člověk je naším modelem. Je personifikací lidstva. My se nebráníme tomuto pojetí, protože si vážíme krále Hugo. My jen zkoumáme, co to znamená nedožralost. Abychom vyšli vstříc tomuto principu nedožralosti. Všichni, kteří se zúčastnili na této výstavě, jsme vytvořili všechny obrazy a objekty, které tu vidíte, jako jedle. Abyste všichni mohli ochutnat, abyste mohli žrát, spotřebovávat, abyste toho sebe mohli rvát do těch svých břichů. Jak jsme to udělali? Použili jsme materiál, který je jedlý, který je stravitelný. Já bych poprosil, původně jsem zde měl být náš hygienik, nedostavil se, protože ochutnal jeden z obrazů, který byl namalován anilinovými barvami a zesral se s proměnutí. Já to nemohu říct jinými slovy, protože to není adekvátní výraz. Diare, ano, diare. Já bych nyní poprosil zástupce Ivo Metka Kopanického, aby vybral z našich děl některé z nich, aby jsme dokázali, že skutečně tyto obrazy a tato díla jsou jedlá. Vyber, Ivo, prosím tě, některý z těch obrazů a zežerme ho společně kolektivně. Vyber si, který chceš, je to opravdu úplně jedno. Vím, že nám nevěří tito lidé, my je musíme přesvědčit. Nediv se, jsme z Prahy a okolí, ale... Ale tam je to přehuštěný. Tam je to přehuštěný, výbarné. Ne, to je můj. To je... No tak prosím, obětuj se. Tvý obrazy žeru. Tak já k tomu přijdu. Prosím vás, dejte lidem, aby ochutnali. Aby ochutnali, opravdu je nám to ochutná dílo. Je to jedle? Prosím, ochutnávajte, prosím vás. Jeste, žerte, ale to je všechno ochutnáte. Když se nechte kolovat, ochutnávajte. Necháme kolovat. Chtěl bych vás upozornit na jednu. Kdo se pustí sám osobně, aktivně do nějakého díla, musí se jenom na celé. Nedá se sežerat všechno ze sklacení. Každý obraz má svou cenu. Všechny jsou jedlé ty obrazy, nicméně musíte se věnovat s autorem. Zelená je hořká. Žlutá je sladší. Nejsladší je černá. Mohu se vás zeptat, jsou tyto obrazy jedlé? Prosím, buďte. Jsou vynikající. Snažili jsme se o to, aby jsme zvolili ekologicky nezávadné barvy. Já si myslím, že... Prosím? Můžete si, ale nejsiž si ho musíte koupit, ten obraz. Jo, můžu dát. Koupte si obraz a do toho se tady samozřejmě organizátor výstavy připravil. Občerstvení, které pro vás, ještě ne, ještě se to nepouštíte, protože bude instruktáž, to není. Není to tak jednoduché pustit se do stravy, která je připravená do občerstvení. Nicméně obrazy, které si koupíte doma, můžete v klidu sežrat, my vám to podepíšeme, jsou zdravotně nezávadné, hygienicky, chutné, jsou vynikající.
Chceme vám nyní ukázat, pokud se tento nedožravý typ, mohl bych prostě chvilku oklidu. Já vím, že to chutná, že se měníte zkušenosti, ale nechte to na později. Pokud se vám to chutná, stržte si to do kapsy, dojezte to doma, prosím vás. Ale teď to bude o jednu věc. My jsme skupina, která se zabývá samozřejmě určitými ozvláštňujícími věcmi v této společnosti. Snažíme se o světu. Například na minulé vernisáži jsme se snažili dokázat, co je všechno potřeba udělat pro zdraví. My jsme samozřejmě překonali už tento problém, je na internetu, můžete si ho prohlédnout, pokud někdo bude mít zájem, může si tyto věci osvěžit, ale my jsme se dostali do další etapy. My chceme dneska hovořit o tom, když se Kralovicové z domu Uvova dostanou na vernisáž, čím se zabývají. Jak jsem již řekl v úvodu, jedná se o tu nedožranost, o tu vulgární nedožranost. Je to v podstatě jakýsi kompromis mezi hedonismem, jestli se nemýlím, a mezi pragmatismem. Možná, že se to v některých případech dokonce i pojí. Hedonismus s pragmatismem, a pokud se ještě do toho dostane takový ten prvek, tak nevím, někdo o tom psal, nějaký psycholog, je to problém, který snad je problémem celorepublikovým, to jsou lidé, dlouhodobá frustrace, jak se tam... Deprivace. Ne, to není nasranost. Deprivace, výborně, děkuji za nápovědu. Tito lidé jsou deprivanty. Ta deprivace je totální nedožranost. A jak se projeví ta deprivace, pokud se v souvislosti s vernisážemi podobně. No, já bych vám samozřejmě, mám tady toho figuranta, konfiguranta jsme vzali, jak jsem říkal, takže vám předvedu, jak taková deprivace se projevuje na vernisážích. To je samozřejmě důležité pro pořadatele výstav, protože tito pořadatelé musí samozřejmě zkoumat, kdo na tu výstavu přijde. Jsou to přátelé, přijdou kvůli umění, nebo se přijdou jen nažrat. Že? Co to je za lidi? Takže já bych vám ukázal, jak taková věc vypadá. Mám tu několik jednotlivostí, poprosil bych kolegu. Výborně. Samozřejmě, tito lidé mají svůj vývoj. Dřív přišli, dozvěděli se, kde výstava začíná, prostě přistoupili si jako první, otevřeli se dveře, vstoupili si ke spíži jako první, že? Po pravici sklenici vína, po levici chlebičky, ohrožené a podobně. Ale ten vývoj samozřejmě šel dál. Čili oni se technologicky stali zdatnými. Já teď nevím, mají tady přece? Ano, prosil bych, aby si náš figurant, už se stalo, slepl se. Ale teď nevím, protože nejsem prostě expert, jak se tato folie otvírá. Protože všechno chce svoji přípravu technickou, ano, bez toho se dneska nevejdeme. Původně se používaly vesty, jestli znáte rybářské vesty s mnohými nástavci, do toho se strkal, do úzkého ústavce se strkal párek, do širšího hůst, že jitrnice, pokud tam něco bylo, já vám můžu ukázat třeba, jak vypadá taková příprava pro vinaře, kdo má rád víno, že jo, chodí třeba do takovýchto vinotek. Takže stačí prostě vzít vína a nalévat, ochutnávat, dávat hold. Jak je to ale s další stranou? Vám ukážeme za chvíli. Je to problém, protože ta technologie se nějak horší. Samozřejmě, že lidé mají doma víc času. Je to tragédie. Měli jsme... No, já už jsem myslel, že budeme trochu dál, ale bohužel, koupil jsem takové přípravky v té folii, pochopitelně, to jsou ty háčky, na které můžeme navlíknout buchty, tanice, všechno, co je potřeba, ale teď jak to připevnit, vidíte. Výborně, už jsme se dostali dál. Takže, nyní je situace taková, že jsme,
že jsme se dostali z té potravinářské folie až téměř k jejímu využití plnému. Není to úplně ono, prosím. A začneme nabíjet. Tohle všechno samozřejmě. Podovalo se to. Dneska ta technologie, není to úplně dokonalé. Říkali v Krávně, že to prostě používá i ta hlubová letka, že jo, ty byly známý v Praze tím, že přicházeli, bylo jich 6 a sežrali, co viděli, a když se prostě výstava otevřela, tak v podstatě ta spíš byla prázdná. A používali údajně tyto technologie. Nám se to jeví jako nedokonalé. Mezitím už můžou přijít normálně lidé, že jo, můžou vzdobávat. Ale já se právě domnívám, že... Teda. No, skoro to vypadá, že máme lepší folii. Jo, ježišmarja! Konkurence! Vidím, že... Ano, takhle to přesně má být. Tak mi se říká, dobře vybavená galerie. Takových několik závitů. Dávno. To nám utáhnout, ano? Jo, že se spodej tam. Tak v této podobě, prosím vás, vychází Králevic domu Dubova na vernisáž. Ano, je prázdný. Ta technologie je převzatá od tzv. Igeliťáků. To jsou znásilňovatele žen, které si vytipují oběd, obalí folii, do nosu dají brčka, aby měla čím dýchat, a potom ji využijí ke svým potřebám. To skutečně funguje. Jestli se někdo zabýváte forenzní psychologií, tam to opravdu je. Ale toto už je aplikace, která se zabývá právě tím podstatným, co tady sledujeme, čili nasadíme háčky. Aby se neumastili. No ano, to je výborně. Poslech má to znám. Vidíme, že... Tak nechodíme. Ale vítrnice nemusí vyset na háčku, můžeme najít jaksi ten závit, já ho teď nemůžu najít. Dobře, strčíme ho na háček. Ano, vidíte, vítrnice drží dokonce i burtík. Tak. A takhle chodíme, uzobáváme, že jakoby, a teď prostě lejeme to víno, věšíme jaksi ty propriety, pokud je hotovo, hodíme na sebe sako, zapneme, no, v tomto případě ta dokonalost není zima, volíme delší kabátek, a v podstatě jsme úspěšnými návštěvníky na vernisáži. Takže děkuji našemu figurantovi, chtěl jsem být spolufigurantovi. Můžu vy? No, prostě by to bylo možné, ještě, samozřejmě je možné, pokud někdo... Ale když už jsem si to připravil, tak já si myslím, že bylo škoda, že jsme to nevyužili. Je tu ještě možno samozřejmě použít pohárky. Ono případ, že tam bude některý nějaký dobrý salát. Vidíte? Ano. Myslím, že technologie je naprosto dokonalá. Takže to je jedno ze školení, které jsme si připravili právě pro případ vernisáží. Otázka obrazu. Výtvarní díla, myslím, zřejmá, pokud byste se chtěli něco zeptat. Není žádný problém, třeba Mojo ne, ale kdokoliv další by vám řekl, co, jak si mám na mysli. Já bych ještě před závěrem požádal, protože chybí nám chvilka poezie. Jistě se si všimli, že všude musí být chvilka poezie, aby to mělo ten správný dopad, tak já bych poprosil tady i momentka Kupanického. Zvláště by byl podpěch od toho pustého materialismu. Ano.
Přátelé, dámy a pánové, předpokládám, že předřečníci vás přivítali jako příchozí. Všimněte si ale, že na vernisážích se málo kdy věnuje pozornost těm, co nepřišli. Těm, co vám slíbili, že s vámi budou a najednou nemůžou a tak dále. Aby tito nebyli ochuzeni, dovoluji si jim věnovat epigram. Zní. Lid má četné alergie. Jedna z nich na galerie. Na co jim obrazů stovka, když jim stačí obrazovka? A aby toho nebylo málo, byl jsem varován, že místní město má 750 let trvání, za čímž co mi pouze 25 let. Mudroval jsem nad tím, jak to spojit, no, výsledek nic moc. Prý zdejší slavní předkové začali z gruntu zdola, když tito čačtí rekové tahali na věž vola. Člověka těžko potěší, říkáme Pán Bůh s námi. Dneska, když místa největší, volové cpou se sami. Cože, prorobě nevíjáš? I vložím svitek do úst tvých? Bože můj, je to tak? To je ale to je překvapení. Zase nám je prorocké vzdělení. Ano, výstava je zahájena. Ještě vás neměl dvě písně, abyste to měli kompletní, tak hru takový něžný věci, jo. Jedna ta první písnička je velmi závažná, jmenuje se Muži jsou křehcí, což je název jednoho mýho cyklu písniček, který mi teď ukradla jaká firma v reklamě. A já si říkám, jak je to krásné, když reklama krade od nás umělců, protože strašný je, když to obráceně. No. Čili muži jsou křehcí. Jestli někdo to není křehkej, tak až si to nemyslel, není to pravda. Muži jsou křehcí, jak šlehačkové labutě, jak vánoční ozdoby. Muži jsou křehcí, achillovy paty lidstva, tak zranitelný. Tak zranitelný. I já se drolím a opadávám a dám se rozbít, jak bakelitová hračka, jak se trvačí v ní, jak kůře na klíček, jak lampion s klíčko. Cítíš pulzovatné žilky na spáncí, varlátka, volátka, jemné chloupky, mé nadledvinky, ani necítíš. Muži jsou křehcí, jak šlehačkové labutě, jak vánoční ozdoby. Muži jsou křehcí, achillovy paty lidstva, tak zranitelní. Ale není to vlastně o jídle, je to vlastně o kuchařce. Protože upřímně řečeno, kolik je písní, které jsou pod ty kuchařka, ale přitom kuchařka je kromě šéfky, hlavní prokurátorky, nebo co máme ty nejvyšší funkce ve státě, úplně ta nejdůležitější funkce, že správná kuchařka. A tohle to je květa, které se říká bohyně kuchyně. Protože to opravdu stojí za to. Takových lidí je spousta, akorát jediného neznám. No, těch stojí za to něco psát. Takže já vám na závěr, než se do toho vrhnete tady, jak jste už celou dobu navnazováni, abyste se vrhli na ten stůl, skovali to do kapes a odešli domů, tak já vám k tomu zahraju písničku Květa bohyně kuchyně a ze svého pohledu taky považuji tu výstavu za naprosto zahájenou už. Květa
bohyně kuchyně, královna lednice, hraběnka špajzu, její vlasové nudličky v polévce jsou nestoudnější než španělské mušky. Šťastně tonoucí by vypladávali jedině pro další knedlíky květa. Bohyně kuchyně. Květa. Bohyně kuchyně. Svými koláči by potlačila všechny vzpoury. A její závid nejlepším fláčem na rány. Vánoce přicházejí jen kvůli jejímu cukroví. Kdo od ní někdy ochutná kapra na černo, odejde od rodiny. Květa. Pro intelektuálky celé planety spojili by se proti ní a utvořili kluby, kdyby ji znali. Za ten by dokázal vyžehli plochu Kennedyho letiště, nakrmit Indii, vyluxovat Saharu, vycínit slamy v Riu. Za ten by dokázal vyžehli plochu Kennedyho letiště, nakrmit Indii, vyluxovat Saharu, vycínit slamy v Riu. Květa, nejlepší vojevůdce nikdy nekončící bitvy. Na večer po západu slunce útěrkou na nádobí se tře poslední kapky z kuchyňské linky. Thank you.